Chtěl bych se tě zeptat na jednu věc, hnedka takhle z ostra na začátek. Můžeš mi říct, Pojďme. koho jsi podplatil, že ses dostal na Olympii a já ještě ani nezískal profikartu, už nikdy nezískám? Bylo to hodně lidí, tak to celkově. Jo, Musel řekni. jsem podplácet dokonce na dvou závodech, takže to jako finančně vycházelo trošku víc. Musel jsem na to šetřit 2 roky, takže nebylo to Já jednoduché, jsem no. čekal deal, to ještě není zase tak složitý. Ale to je dobrý, hele, A v pohodě, no. já jsem myslel, že začneš tím, no, nemusel jsem podplácet nikoho, ty jenom vypadáš jako sračka. Takže dobrý, ale začal jsi to moc hezky, z toho mám velkou radost, myslím si, že si budeme rozumět v dnešním podcastu. Hele lidi, pozval jsem si sem Míru, je to IFBB Pro od nás z České republiky, je to závodník v kategorii fyzik, který už podruhý jde na Olympii. Ne, poprvé. Poprvým? Poprvé. A byl jsi nominovaný minulý rok, ne? Bylo to Tak se? to, minulý rok jsem se kdyby nominoval na tady tuhle. Víš, jako neticky, jakože po... Rozumím, Něco, rozumím, rozumím. Těsně po závodech se nominoval vlastně na další rok. OK. Vlastně, jo, to byl první týden. Jo. Nestyď se, to bude dobrý. Stydět bych se měl já, že Pardon. na tu Olympii už se nikdy nepodívám. A nebo bych se mohl přijít na tebe podívat jako divák. Víš co, nikdy neříkej No, tak je to možný, je to možný. nikdy. Představ se nám, prosím vás. Lidi tě třeba neznají, věřím, že spousta Jasně. lidí zná, ale řekni. Takže já jsem, jak už vlastně Aleš to i řekl, jsem profesionální závodník v kategorii Men's Physique. No, minulý rok se mně povedlo vlastně vyhrát Rumunsko a Evils Prague Pro a tím pádem jsem se vlastně kvalifikoval na Olympii v roce 2024. A co tak víc k sobě. Ještě jsem tam měl nějaké závody vlastně teďka v létě, což považuji tak za asi největší úspěch, ten Dubaj. Druhé místo, kde mě porazil Erin Banks, vlastně mistr Olympie z roku 2022, ať nekecám, nejsem si jistý. A vlastně bylo tam nějakých 41 lidí, takže za mě takový nejtěžší závod. No, takže nějak tak jde karta, no, poslední rok. Myslím si, že zasloužíš si tenhle ten hrnek tady ode mě. Děkuji pěkně. My jsme se teďka viděli na těch závodech v Jo. Rakousku, které byly shodou okolností moje poslední, a ty jsi sám tam vlastně měl závodníky svoje. Takže ty se věnuješ se coachingu, nebo máš ještě nějakou jinou práci? Vidíš, ano, správně. Vlastně ještě nějakým způsobem připravuju závodníky na závody. Coaching, online coaching, on víceméně je to spíš coaching a mám rád, když aspoň jednou měsíčně dojedu, ať se vlastně podíváme na to, jak to vypadá. Sám víš, že je to vždycky takové, jako že to člověku řekne víc na těch závodech, je prostě musíš dávat do toho víc detailů, soustředit se na víc věcí, takže to je takové trošku složitější posing, další věc. Takže je to vlastně coaching, no a specializuje se spíše na závodníky, ale samozřejmě trénují i lidi, co jako chcou prostě přibrat nebo zhubnout, ale spíš už ten coaching, protože já už vlastně to času teďka moc není, tento rok byl hodně jakože hektický, i skrze ty závody a tak, a jakože připravovat závodníky mě asi jako takto globálně baví nejvíc, no. Okay. Každopádně já jsem teďka nahamanej, rozumíš, oslavoval jsem a mám velkou radost z toho, že teďka těm klientům prostě budu moc dát trošku víc energie, trošku víc radosti, budeš se jim moc věnovat trošičku líp, protože moc mě to upřímně nešlo v těchto těch dietách a nejsi z toho třeba občas takový nějaký jakoby zklamaný, je pořád tvoje priorita to soutěžení nebo třeba ta práce okolo toho, dá se to skloubit? Přežiješ to ještě nějaký další roky? Dá se to skloubit, dívej, já to asi spíš takto, ty poslední 2 týdny, tam jsem jako fakt fest nepříjemný a dělá mi problém vylézt z postele, vyjít schody a tak, ale je pravda zase, jak říkáš, když máš víc energie, dáš do toho jakože víc energie celkově do těch klientů, do toho přístupu, ale na druhou stranu, zase když jsi v prepu, tak mně přijde, mně osobně teda aspoň, že máme kdyby víc motivace. Takže zase víc motivace přidávám, ale na tréninzích je prostě něčím ještě daleko víc, ale samozřejmě už ta Z toho, že fáze, jsi nasranej, ty vogo, že přesně to nejde tak tak, dobře, tak si vyběhneš zlost na někom. takže většinou jdeme nohy a tak, víš co, takže abych Jasný. si ulevil. No a minimálně ty 2 týdny teda do závodu, nebo spíš ten týden, ten peak week už víceméně cukrujeme, to už je to celkem v pohodě, ale ten 2 weeks out, tak to je peklo, no. Tam se snažím vyloženě prostě, abych všechny věci se závodníkama, s klientama měl jakože hotové a dávám si tam spíš jakože odpočinek,
plus minus. No. Samozřejmě ta Olympia bude zase úplně co jiného, tam vlastně letíme týden dopředu, že jo, tak tam budeme to muset vymýšlet ještě trošku jinak. Jak dopadly tvoji závodníci vůbec v Rakousku? Objevovalo se tam takové umístění celkem často, o čtvrté nebo páté, no. Já jsem koukal na storyčka. Ale pořád je to finále, že jo? Další pátý. A pak tam bylo třetí nebo čtvrtý? Čtvrtý a první ještě za juniory. Ale i musím říct, že jak jsem viděl, tak ta konkurence, já jsem si říkal Rakousko, je to vlastně druhý ročník, ne? Myslím, že bylo jako... Nejsem si tak jistý. A že tam bude vlastně nějakým způsobem, ještě to bude takové profláklé, že tam nebude tolik lidí. No ale pak vlastně ta pro qualifier, jak rozdělit ty fyziky na jenom vlastně na dvě kategorie, na 8 a na 27, jo, to nevím, proč si teda udělali sami sobě, že ty rozhodčí. A těch 27 tam to bylo jako šílené, to bych fakt rozhodovat nechtěl. A ty frajeři, tak top trojka mohla jít jako automaticky s náma na moje pro stage. Já si pamatuju, že třeba když jsem viděl téhle tu šílenost tam, tak vlastně když jsem třeba v roce asi 2017 nebo 2018 byl na Olympii amatér v Praze, tak nás tam taky bylo asi 27 na stage. To si pamatuju, tam jsem byl možná s tebou. Jo. Mně se zdá, a počkej, 2016. Je to možná, asi nejsem tam si úplně jistý. Tam nás bylo nějak 42. No. Já, a to jsem právě chtěl dodat, že dva roky dozadu jsem bláhově odjel už teďka v Classic Physics v MPCčkách do Španělska na Olympii amatér. A tam bylo 4 nebo 5 kategorií a v každý bylo 40 až 45 lidí. To znamená třeba jenom ve fyzikách jako přes 150, 160 lidí. Jako byl jsem šestej, nasranej, ale jako když si pak vezmeš, jako je třeba jako dobrý, prostě fakt asi ze 40 nebo 45 lidí. To je psycho, no. Ale celkově, že jo, prostě na pustej se to pomáhá, skoro nevleze, takový počet a já si vždycky ptám jich rozhodčích, jako máte šanci si všimnout všech? Jako reálně. A oni jakože fakt, oni si někteří pamatují fakt úplně všechno. No. Jo? A kde jsem byl na závodě, jak jsem tam vypadal, vlastně když Tyler Mannion dělal takové ty recapy z určitých soutěží, kde rozhoduje, tak vlastně tam mluvil i o mě za, vlastně ohledně té Dubaje. A třeba zmínil, že v Rumunsku jsem pouzoval tu přední pouzu trošku líp, že už jsem se mu zdál moc zvýtočený. Já si říkám, že to nebyl, ne? Oni mají fakt přehled. Jo, takže ono fakt, oni si pamatují. Já věřím, že nějakým způsobem to dokáže zhodnotit i tolik lidí. Hezký. No. Jako občas je to překvapivé, ale tak měli by to umět asi, že když asi je to jejich práce, neměli by to úplně odfláknout. I když samozřejmě závodník od druhého místa níž, ten vždycky si bude myslet, že to rozhodčí určitě udělal špatně. No jako jasné. No. Ty jsi teda vlastně byl, bude spokojený. Ty jsi byl v té Dubaji, to bylo šílený, já jsem to viděl, jedna z těch největších soutěží i finančně dobře ohodnocená a viděl to jsem ještě. Tě i potom na vlastně tréninku s Rubielem Moskerou, nebo jak se to přesně s říká? Nexilou. S Nexilou. S největším takovým monstrem, o kterým se teďka úplně nejvíc povídá, pravděpodobně má velký krk jako naše 4 stehna dokupy. Plus minus. A jeho jedno stehno asi přes půlku tady tohohle gauče. No. Jo, plus minus. Jako, jaký to bylo se zacvičit s ním? Celkově, on je hrozně příjemný, takový hodný kluk, vypadá sice jak monster, mu každý, kdo ho nezná, tak si řekne, jako, že by se ho skoro bál, že jo, ale... Skoro určitě. Ale fakt jako perfektní klučina, dali jsme trénink vlastně prsou zad, to vlastně taky, máme to ještě dávat vlastně na YouTube, ještě nám něco málo zbývá tam se stříhat, bude to jako relativně rychlé, ale... Dávali jsme vlastně 3 cviky na prsa a 3 na záda a překvapilo mě, že jel celkem jakože hezky technicky, že vlastně spíš jel high intense, to nevím, jestli jako jezdíval jenom vůli tomu, aby jel se mnou, ale normálně možná jezdí jinakým stylem. Každopádně na prsa se mu stačil váhově, na záda už ne. No. Ale jako... Přitom má asi o 70 kg víc než ty, ne? No, je to možné, ale možná je víc, ale každopádně, jakože sám víš, že síla se nevná, jo, jasně. Množství tak... svalů, ale jakože v pohodě, dalo se s ním. Super. Ale trénink perfektní, dobré vibes, ten gym celkově byl takový oldschoolový, takový na styl Doriana Yatese a moc dobře se mi s ním cvičilo. No. To uvidíme, jaký to bude za chvilku, protože my už tady lidi pijeme pre-workouty, protože jakmile doděláme tenhle ten podcast, tak bude... Míra versus Aleš, tyhle neskutečný souboj. My taky teda pojedeme cecky, že obře, co jinýho, že jo? Ty ho taky umí. Tak to byla moje jediná finta, kterou jsem chtěl machrovat příštím videu a jsem očividně v hajzlu dobrý, tak pak nevím teda, co budem dělat. Směr docela dostal. Každopádně ten souboj si určitě nenechte ujít. Bude plnej srandy, plnej akce, teda
záleží, protože Míra je, že jo, v přípravě na Olympii, takže určitě nebude úplně blbnout, ale já do toho dám život. Uvidíme, co s tou videou. Jsem nakoblihovaný a ready, ty vogo. Bude to prdel, ale nechci si to ujít pravděpodobně za 4 až 5 dní, ale ještě zpátky k ty Dubaji. Je to fakt tam tak krutý, ten gym, ten pojem, protože každý o tom jednu chvíli mluvil, že jo? Že je to skoro taková druhá úplně meka, taková ta Dubaj, jako, že jo? Celkově myslíš jako Dubaj, nebo jako, no, že Binou's Gym, nebo... Ten. Já jsem tam vlastně nestihl teďka vlastně přes to léto se tam zajít, ale byl jsem tam vlastně minulý rok v listopadu, v prosinci, jak jsme tam měli to expo. No a za mě jako šílená. To máš několik hal, tam máš prostě... Já jsem tam měl prsa, jako příklad, zás prsa, že žiju tě na nohy, ne, dělám si prdel. Každopádně... Nedělám. Každopádně vyšly prsa a já nevím, dejme tomu 20 prostě mašin na prsa minimálně. Tak samozřejmě jsi si zkoušel ty, co nejsou tady u nás, jakože nějak tak časté. A ty úhly a všechno, jo, unilaterálně, no bylo to perfektní. Jako popravdě, kdybych tam měl cvičit a audit trénink, tak... Bylo by to takové, že bych se spíš půl hodiny rozhodoval, co si odjedu, jakým způsobem, než abych prostě do toho tréninku dal jako maximum. No. Jako fakt, měli tam, myslím, že 2 restaurace, že si tam vybereš makra, nějaké šejky, obchod na supláče, na všechny věci kolem, na trhačky, ty nějaké bojové místnosti, kardiozóna, všechno snad. Já nevím, jako, na co si vzpomenete ohledně fitness, tak to tam je. Každopádně vlastně to samé se má stavit ten Oxygen Gym tam, mm-hmm. který je vlastně teď jen v Kuwaitu, takže budou takové 2 jako taková Spartoslávia proti sobě. A celkově, mně se tam hrozně líbil ten vibe v Dubaji, jo, jako je to taková prostě úplně jináčí svět. Oni ten bodybuilding celkem žerou, mm-hmm. Fakt jsem, jakože jsou fanoušci toho, fakt to jako jedou všichni tam, jakým způsobem cvičí, to se mně líbí a prostě tam taková větší pohoda, no. Počasí samozřejmě, že jo. Počasí krásný. Ale my jsme nad tím přemýšleli s Lubošem a on říkal, že má letos takový soutěžní cíle, který pokud dopadnou, tak vyhraje pokud možno dobrý prize money a chtěl vzít kámoše a říkal i mně, že prostě pojedem s rodinkama jo. na 2-3 týdny do Dubaje na rebound. Jako a pojedem bombit. A já už jsem tam chtěl i minulý rok, ale nedopadlo nám to, ale fakt bych se tam taky chtěl podívat, protože mě to láká. Často se o tom mluví a věřím, že to je úplně jiný svět oproti těm, nevím, kolik se rozrazil slepic po cestě sem, že jo, ale chápeš ten kontrast trošičku. Takže opravdu je možný. Sice jsem to tomu Lubošovi trošku pokazil teďka, jako tím, že jsem skončil, takže plány bude muset malinko přehodnotit, ale pořád bych se tam chtěl podívat. No. Jasné. Každopádně ještě tam taková věc, že jsem si říkal, že bych jako nemá sice moc času, nějakých 6 týdnů, ale že bych se třeba na 3 týdny se udělal takový, jakože, jak to říct, ke soustředění v Dubaji. Jsou tam určité možnosti, jakože tady jsem se tam navazal nějaké kontakty, ty frajerů, že by mě to tam nějakým způsobem uspůsobili a že bych se soustředil před Olympií čistě na prostě na ten prep, na nic jiného, ale je to jako v takové té fázi ještě jednání a musím se rozhodnout hlavně. No. To si potom řekneme, to mě docela zajímá, protože jsem to slyšel spoustukrát. Já sleduju hodně takový celosvětový zprávy o bodybuildingu, protože mě to zajímá a baví a je to velmi častý téma, no, že člověk tam takhle právě odjede, oni se o tebe starají, od A do Z, ty prostě jenom cvičíš, žereš a odpočíváš, nic jiného. Až jako na jednu stranu dobrý pro sport, ale jakože rodina nasrat. No, prostě to je to nejhorší. Opravdu no, jenom to... fokus na 100%. Hmm. Takže zajímavý. Držím ti palce a děkuji, věřím, děkuji. Že prostě ty na to jako 100% máš postavu, protože já vždycky, když vidím tvoje fotky, tak chci jet za tebou a uškrtit tě, protože mě prostě pěkně sereš, no. Padáš absolutně dokonale, nepochopitelně a malinko se teda stydím, až za chvilku půjdu na ten trénink a budem dělat jako nějaký pozingy třeba, nebo tak, jo, tak, no prostě se těším, budu to brát určitě jako motivaci, ale podle mě seš fakt jako jeden z těch zas, co nechci říct, že mají to zadarmo, ale prostě fakt jako geneticky můžeme poděkovat tvoji mamince a fakt je to úžasný a já ti budu strašně držet palce, ať dopadneš co nejvíc, protože by to byla naprostá pecka. Když se třeba zamyslíš nad tím, jak bys chtěl a mohl dopadnout na ty Olympii, máš nějakou nereálnou či reálnou představu, jak by to opravdu mohlo dopadnout? Jo, toto je dobrá otázka. Já se budu snažit samozřejmě na tím úplně si jako nic do hlavy nedávat, abych byl tolik nebo tolik a pak byl zklamaný nebo nesklamaný. To mě jde dobře vždycky. Ale
Jako ta top desítka asi ideálně, to by bylo super. Já chtěl bys, a je to reálný? Chtěl bych. Lidi říkají, že jo. Já to nebudu hodnotit. Já to nerad dělám. No. Ale prostě těch top 6-7 lidí tam je jako... Dobře, dejme tomu, že ta přední poza u mě je nějaká jakože celkem v pohodě, ale otázka je, co zahrá, že jo. Jak moc dobře zapozuji, jak tam naplním, jak to stáhnu, aby to nebyl tak velký průser prostě, aby ta přední prostě kdyby byla málo. Mm-hmm. Jasně, no, takže jasně, jsou tam jenom dvě pozy a takže je to pade na pade. Nebo dejme tomu možná třeba 60 na 40, nevím, jestli preferují. To záleží na rozhodčích, že jo. Pak by se tam měla do toho brát v potaz nějaká forma, plnost prezentace, takže... Vizáž. Jo, asi jo, takže s trošku oholím a uvidíme, co z toho půjde. No. Na Vikinga dobrý, hele. Tetování přes půl v obličeje nemáš, to by ti asi nepomohlo. To by asi moc nepomohlo. No. Máš nějakou představu a, nebo nějaký zákulisní informace, něco juicy pořádně, co bys nám mohl prozradit o dalších profikách, Olympii, zákulisí, co se třeba lidi jen tak nedozvěděj, jen tak se třeba nedoslechnou a naschvál, protože to třeba není úplně běžný a normální. Zažil jsi nějaký takovýhle věci třeba úplně naživo? Jako celkově, jako jaká je politika v tom sportu? Přesně, třeba nějaká politika, soutěžení, jak se opravdu, aby ses prosadil mezi profíkama a oni si tě vybrali a dostal ses na tu Olympii. Je to opravdu tak, že prostě přijdeš, seš nejlepší, jdeš tam, anebo to? Může být a nemusí. Ne, tak to bych to asi nazval. Samozřejmě politika byla vždycky všude, že jo, i v IFBB, tam mnohdy i víc podle mě, ale každopádně není to tak, jak si někteří představují, že jejich trenér tam bude, já nevím, prostě já s rozhodčím mám mít dobrý nějaký kšeft a najednou prostě z nula formy tam dojde borec a hnedka první místo, že jo. Mám tady míru, no, si. Asi tak nějak, jo. Takže tak to úplně samozřejmě není. Jasné, že na Olympii určitá politika 100% bude a říká se, že aby ty rozhodčí si jako celkově jako tebe jako závodníka všimli a brali tě jako tak nějak v úvozovkách vážněji. Nemusí být člověk Američan, jak se říká, že nemá šanci vyhrát Olympii, pokud nejsi Američan nebo tak. Samozřejmě je to asi nějakým způsobem plus, ale jsou takové závody jako New York Pro, Pittsburgh Pro, které vlastně má Steve Weinberger hlavně rozhodčí a Manion vlastně prezident federace. Pak se říká, že Arnold Classic v Ohio, ten hlavní, a ještě vlastně Legion, co je teďka nějak za týden, takový jedno z těch. Tak je potřeba se ukazovat víc, že v Americe pořád je to americká federace. Když to řeknu blbě, jakože Evropa nikoho, tak to tam jako nezajímá. Jo. Takže na těch větších závodech, myslím si, že i ta Dubaj něco jako znamenala, jo, třeba v Japonsku bývají velké závody, ale pořád tam jde o tu Ameriku, tak se říká, jo, říká se, jo, nevím. Takže to člověku pak jako pomůže, ale pokud člověk fakt jako nemá všechno tip-top, teď si to řekneme zase jako příklad mě. Já jsem minulé roky byl vždycky tak první kola, že jo. Pořád to mi co chybělo. Tak jsem chodil pro feedbacky, rozhodčí mě jakože řekla, ať trošku pozuju víc boku, ať si tam najdu to svoje, kde ta postava bude vypadat úplně ideálně, protože já jsem pozoval vlastně Supermana ze předu takzvaně. To samé, co se týče plnost versus staženost. Si myslím, že jsme to přecukrovávali zbytečně. To byl druhý bod. A třetí bod, asi ten trend Ryana Terryho mě pomohl, že jo. Že prostě symetrie, proporce, všechno tak jako tip-top, jakože všecko tak jako balance, bude teďka víc, než když bude týpek prostě úplně na fouky obrovský, jenomže s relativně úzkým pasem. Takže to byl asi takový třetí bod, proč se otočila karta a začalo se prostě dařit. No. Jo, takže posing, forma, samozřejmě ty záda se něco zase zlepšily, já říkám, jako na ten evropský level jako asi už dobrý, ale teďka zase se postoupil na ten světový a tam je to pořád málo, takže tam to chce zase nahnat. No, takže samozřejmě tyto body jako udělaly velký progres u mě. Jo, takže tady vidíte, že prostě člověk jo, musí bojovat. 5 let jsem je v profilize a až teď se začalo v úvozovkách dařit. Že jo. 5 let už jsi profik. Už dlouho, no. A jako jsem tam byl nějaké druhé, třetí místo, čtvrtý jsem byl v Japonsku z 30 lidí 2019, ale pak to zašlo, jo, jako nepamatovali si mě velice. A je pravda, že je lepší, když si tě už nějakým způsobem fakt jako pamatují, že už začínáš mít nějaké jméno, víc o tobě mluví v Americe a tak to, že jak v Česku je to je prostě málo, že to je prostě malý píseček, to je prostě mezinárodní federace, hlavně americká, je to důležité si to uvědomit.
No a takže tak a samozřejmě jako může se stát, že někoho pozvou někam, nějakého závodníka, budou se ho snažit trošku víc asi tlačit, protože jako on tam přinese ten fame, prestiž do budoucna, když ty nějaké nové nebo závody chcou trošku vyhypovat. Takže Instagram matters. Někdy jo, prostě, tak to, někdy může. Jo, ale pořád to bude vždycky jako o tom, jak tam dojdeš v jaké formě. No jasně, jsou to spíš takový plusy. Takže plusy, ano, vždycky je tam prostě víc věcí dohromady, jo, takže není to tak jednoduché, že prostě OK, mám 2 miliony followerů, teďka mám prostě na prd postavu, ale jako aspoň to stáhnu a oni mi tam vyberou. No, musí to být všechno dohromady. No, zažil jsi nějaký sviňárny, co třeba dělají takovýhle ty top lidi? Viděl jsi něco, co se děje v zákulisí? Jakože by mi třeba dali projímadlo do chudí. To jsem si jasné. Myslel, já prostě nevím, viď? Jako je to takový pohádkový, že tam prostě všichni přijdete, dáte si high five, jdete na stage a rozeberete si ty první, druhý, třetí místa a pak jdete na pivko a všichni se domů spokojeně, kámoši? Ty jo, jako globálně si myslím, že tady taková, jak kdyby ty profíci mezi sebou mají takový kamarádštější přístup. Hodně lidí prostě fakt, jak říkáš, fakt jdeme jako v úvozovkách na pivko. A nebo prostě my se spolu bavíme, radíme si, dokonce si radíme. Říkat, toto pouze prostě bych ti udělal jinak, tady bys to měl víc stáhnout. Máme určitou věku, že lidi, co jsme se za ty prostě závody, kde se potkáváme, se známili a prostě víceméně si spíš pomáháme. Tady v Česku to někdy bývá takové, jakože docela egoistické, každý jako je nejlepší a všichni stojí ostatní za hovno s prominutím, ale v té profesionální lize mi to přijde víc takové jako upřímné a tam jsou všichni prostě na vysokém levelu a fakt jsou tam dobré vibes mezi lidma. Paráda. Ale samozřejmě vždycky se jako někdo najde, kdo... Kdo je největší svině? No, tak to mi někdo nenapadá, ty jo. Tak to budu asi já. Takže... Největší svině z Čech. Tak celkově asi, teďka závodíš NPCčku, tak sám jaké máš, nebo závodil jsi. Tak. Přičestí minulé, OK. Jaké z toho máš pocity, když to porovnáš třeba, že na té české scéně jsi byl dlouho? Jestli tam cítíš nějaký rozdíl nebo ne, nebo je to až v té profesionální lize, netuším. Tak tu profesionální ligu jsem si bohužel teda jako nezažil, no. Slyšel jsem to už i třeba od Milana Šátka, to co teďka říkáš, jako že je to opravdu víc v klidu, v chillu, profesionálnější, skoro až i víc na háku, jako že se třeba tady každý prostě hrtí super kompenzaci úplně na milisekundu a takový, tak, že tak. Fakt je to tam takový víc jako uvolnější, prostě profesionálnější, už máme zkušenosti tak. A víme, co má smysl a co nemá. Takže jako všechno tohle to zní jako hezky. Taky jsem tam teda mimochodem jedinej takový hlavní pro mě největší a skoro jako nepochopitelný zvláštní rozdíl je v tom, že ty teďka jdeš na ty amatérské závody, vysolíš tam 15-20 litrů za to, abys mohl soutěžit, dostaneš tady dřevěnou medaili a jdeš do hajzlu, že jo, a tam vlastně se neplatí startovní. Vlastně platíme jednou ročně 200 dolarů. No jasně, tak to no, mi taky, no, to mi taky jsme měli za profikartu. Jo, vlastně, každopádně prostě neplatíš nic za to, že jdeš na závody, oni tě tam mají rádi a ještě jako se ti třeba snaží pomoct, jako ti najdou místo, posadí tě, usadí tě, máte tam třeba nějaký občerstvení. Prostě jako celkově i ta organizace pro toho závodníka tam je víc a nejenom nasarte mě víc peněz, ty vole, a táhněte přesně do hajzlu. Přesně je pozdě, už jsme unavený. Přesně tak, jo. Jako jo, tak to tu vidím taky. Takže tak, no a potom vlastně v těch závodníkách, co jsem tam jakoby zažíval, hele, na začátku, hele, jak kdo, no, já to mám asi takový jiný, protože jsem prostě třeba známější byl v těch Čechách, takže za mnou všichni jako chodili s tím, že mě už jako i skoro fandějí a ty už zase jako vyhraješ a já jsem se vždycky tak jako napůl cítil trapně, jako že vyhraju a napůl nechte toho, ty, ať může to dopadnout vždycky tak jako napůl a když už za tebou lidi chodí a jakoby ti fandějí, mají tě rádi, no tak ty nebudeš na ně přece, koko, tak prostě ty s tou máš radost taky, takže to většinou bylo dobrý, ale jako pak se taky jako našli určitě i situace, kdy jsem třeba viděl, že prostě některý trenér šel za rozhodčíma se svým koněm, který mě pak třeba porazil a pokračoval dál a pobláceli se tam po ramenou před tím finále, že jo, a myslel jsem si, že by to mohlo dopadnout a pak vidíš tohle a skončíš na tom druhém místě, tak seš nasranej, tak nevíš, co se doopravdy stalo, že jo, ale už to najednou tak kamarádský nebylo, takže těžko říct, jako dokonalý to taky určitě nebylo, nikdy nebude a jak říkám, vždycky bude spokojený ten první a ostatní asi si pak budou hledat nějaký chyby, ale jako celkově dobrý, na těch závodech v MP
NPCčku, tam upřesně fakt jenom jako mrzí, že u nás aspoň v Čechách to bylo třeba za 200-300, pokud si dobře pamatuju, že zaplatil registraci a dalo se to, ale tady máš opravdu prostě 6 tisíc za to, že tam můžeš jít, zaplatíš 2 tisíce za nastříkání, 2 tisíce za to, že tam půjde tvůj coach. Takže my jsme 120 chtěli. Vymýšlím si, ale prostě říkám, je to nakonec 10 až 15, 20 třeba tisíc společně s hotelem a pak jdeš prostě pryč. Jo, že to je takový zvláštní. Aspoň pro ty závodníky. Jako vždycky budou víc jako hypovat samozřejmě profíky, no. Takže tady tým si myslí, že kdyby projít, je to blbé, no. Ale přitom to je úplně jiná soutěž, víš? Jo. Jakože není ani jako třeba plácnu, dopoledne vyděláme na amatérách a večer budeme hodný na profíky, jo, nebo tak, to úplně jakoby jiná věc. Jako chápu, že ten člověk třeba chce vydělat a podobně, ale nevím, no, přijde mě to prostě takový zvláštní, no. Máš pravdu, ale je zase fakt, že o něco lepší ta NPCčko se snaží, jakože oni postavili, když to porovnáš s tou evropskou, že jo. Furt je tam o něco málo. Ale každopádně, ještě vlastně zmínil jsi, že bude spokojený jenom ten první. Já jsem byl tentokrát v Dubaji spokojený jako druhý. A tím chci říct hlavně proč, protože vlastně normálně dostáváme 2000 za první místo dolarů. Po zdanění ještě třeba tak 17, že o to záleží. No a tam v Dubaji byly částky pro fyziky docela vysoké, první dostal 40 a já jako druhý jsem dostal 15 tisíc. Hezky. Takže tam dolarů. Tam dolarů, samozřejmě. Takže tam už to bylo takové slušné, třetí myslím bylo 6, pak 2-1, ještě čtvrté, páté, něco dostali málo. Bomba. No, takže tam jako záleží. Vlastně druhý nejlepší závod, co se týče finančního ohodnocení pro fyziky, vlastně po Olympii. Na Arnoldu je tam myslím 10 za první. Bomba. Ono třeba jako, když to i zmíním, tak třeba ten Luboš, že jo, tak s ním spolupracuju, tak ten soutěží ve všech takových těch jiných, méně známých divizích. A tam říkali, že tam ani jako taky právě, ani jako s MPC se to nedá srovnat mezi amatérama, ani profíkama, že prostě tam to fakt je skoro za pár korun, že postarají se o tebe úplně taky a naopak mají tam ještě jakoby i pěkný velký peníze. A právě v ten jeden největší závod, kam on se chystá, v ty open kategorii, kterou bych chtěl vyhrát, tak tam je skoro až 5 milionů korun jakoby za první místo, že jo. Jakže to je? To on nechce říkat, aby tam náhodou se někdo nepřihlásil. Přemýšlím, že bych si mají to fyziky. Myslím, že ty bys tam právě si myslím nemohl už, no. Ono jako do těchto všech kategorií nemůžeš být v MPCčku anebo v profikách. A kdybych zrušil? Můžeš, ale pak bys musel znovu vyhrát profikartu a musel bys si to prostě celý vybít od začátku. Ne, jakože fakt občas to je i zajímavý, no. Jo, jo. Nevím, co jsem si to prostě zase zkusil vybrat za kategorii. S tím asi, že je světově nejlepší a tak, já pořád to bude první nejlepší liga. A vždycky to bude první liga. To jako o tom asi není pochyb, no, takže. Ale je tam politika a musíš být geneticky postavený a musíš dřít jako blázen. Jo, jako je to hrozně náročné se dostat na ten top, upřímně. A mnohdy člověk jako už ani nedoufá. Já jsem si říkal, jako, co jsem měl já v hlavě, tak to Rumunsko, asi ten podzim, já jsem ani nechtěl jít, protože měl jsem nějaké prostě, nějak to nevycházelo ten rok, měl jsem to hodně a říkám si, OK, zkusím to a jenom tak ze srandy, abych nějakou prep prostě udělal, na Euro si zkusím vybrat nějaký lehčí závod a když se prostě dostanu na Olympii, a když ne, já si už na to kašlu. Fakt? Jo, jo, měl jsem to v hlavě, no. Takže, no, tak to by to vyšlo, tak povedlo se, no. Jako už to bylo, víš, fakt už to bylo. Já jsem tak si také ty obrázky, jak vždycky kopeš a ten diamant je až za tým a pak to vzdáš, víš, takové ty motivační, tak přesně tam jsem byl, ty jo, no. Ty jo. Já jsem si tě právě teďka hnedka chtěl zeptat, jako jestli tě to ještě baví a jak dlouho se třeba vidíš. Teď už mě to baví. Teď už jsem mohl na Olympik, kurně, let's go. Baví, ale patřím opravdu mezi top 10 nejlepších na planetě, což zní parádně. Tak uvidíme, jestli se povede. Tak plus minus, tak i kdyby 20, no, skoro. Jako bylo by to hezké, ale jak říkáš. Takový ten prime těch fyziků si myslím, že je mezi 32 a 35. Podívej se na Ryan Terry a všechny tady ty Montenegro. Banks taky bude už starší. A to bude kolik? 32. Takže tam máš vlastně takový ten prime. A tak do těch 35 ze 23 roky. Uvidím, jak to půjde všechno. To je tak, víš, jako těžko říct, jestli všechno bude jakože sedět. Ale ještě tak 2-3 roky víc ne už. A budeš dělat co? Dobrý, mám dobrá otázka. To si nechám pro sebe ještě. OnlyFans to nebude. Ježi, tak to teďka všechny nasral, kamaráde. Teďka všechny nasral. Ještě mi napadá jedna věc, úplně se mi přeskočil. Jak jsi vlastně třeba získal profikartu? Byla to nějaká náhoda nebo úplně jasná věc? Bylo to něco úplně v klídečku? Protože já jsem teďka byl hodně blízko a je to celkem zajímavá věc. Lidi jako o tom teďka malinko mluví, ale
Jaký to bylo pro tebe? To je dobrá otázka. Popravdě, já jsem v té době, samozřejmě jako byl jsem nějaký třeba druhý, první na Republice Moravia tak v těch fyzikách, s tím, že ten level byl jinačí než je teď, že jo. To šlo prostě všechno hodně dopředu. No a vlastně takovou první myšlenku, že bych mohl být někdy profi men's fyzik, mě vnukl vlastně Ondřej Mošťák. A že ať to zkusíme, říkám... Počkej, pomohla se ti do toho skáču. Ty jsi byl první, druhý na republikách? Jo. V jakém roce? 2015. Ty má taky, vole? Ty jsi byla v té menší. My jsme spolu soutěžili. My jsme spolu soutěžili na jedné soutěži. No víš, jak jsem arrogantní, vůbec jsem o tobě nevěděl. Pepa Opava. Asi do dvou let předtím. Pepa Opava. No tak tam zrovna jsem dostal jako na prdel, to bylo asi skoro nejhorší. Já jsem byl vlastně druhý v té svojí, a ty jsi byl, teď nevím, první čtyři brali. Pak nás sloučili. A byl jsem, myslím, pátý a ty šestý, tak to nějak bylo. Ale jako na mistrovství Čech a České republiky tam mám snad, že jo, 4 nebo 5 vítězství. Jakoby. A tam a ty jsi byl v týnších, 100%. No. No jo, jsem prce. Já jsem měl 178 up, že jo, tam to bylo nějak tak, nebo 182. Proč jsem nezůstal ve fyzikách, kurňa? Mohl jsem třeba taky být dobrý. No, to je dobrá otázka. Se nikdy nedozvíme, no tak pardon, promiň, pojď. Profikarta tvoje. No takže vlastně s Ondrem Kmošákem jsme se dali nějak dohromady. Vlastně v té době jsem ještě kdyby jel do Anglie, že jako něco vydělám, naučím si jazyk a tak. No a to byla taková fakt nejtěžší příprava, jedna z těch nejtěžších 100%, co jsem kdy v životě měl. A prostě samozřejmě, než získáte nějak, jako trénoval jsem tam lidi, jako normálně osobní trenér, prostě v komerčním klasickém fitku tam, The Gym. A než získáš nějakou klientelu, tak to chvilku trvá. Ještě do toho jazyk, že jo, tam nějaký Čech, co prostě měl hello, good morning, ale jako slabé to bylo, že jo. Než se prostě fakt začneš mluvit jako plynul anglicky, tak to chvilku trvá. Takže než člověk jako nahnal tu klientelu, tak půl rok, že jo. Do toho jsem rozvážel jídlo, jak kdyby něco, jak dáme jídlo, tak deliveru. Rozvážel na kole a tam jak pořád prší, že jo, takže 12 v dešti, prostě pekla. Teď tam byly nějaké, třeba jsme jeli z nějakých 50 nebo 0 sacharidů do toho všeho, 12 hodin na kole, v dešti, jak už jsem řekl. A do toho jsem ještě někdy dělal jednu práci za barem, takže já jsem prostě jen došel domů do toho Sharehubsu, kde jsme bydleli s bývalkou, spadl do postele a jenom jsem si představoval, jak vyhrávám tu profikartu. No a my jsme vlastně, takže taková ta manifestace, že jo. My jsme vlastně pak... měli v plánu nějaké závody Portugalsko, Španělsko, ale nakonec se ukázalo, že vlastně bude Diamond Cup v Ostravě. Takže to zkusme, tak OK. Tak se letělo tam. Prostě ta příprava fakt byla hardcore, jo. Já už jsem nemohl vyjít prostě schody nic. No a byly tam 4 kategorie vlastně fyziku, tam taková ta česká scéna, byly ty další borci, co skončili za mnou, pak získali profikarty v obou federacích, co vím. No a vlastně ta naše kategorie je 178 až 182. Jako poměrově 4 centiáky, ale většinou tam bývá nejvíc lidí. No a bylo to takých 16. A vlastně já jsem viděl, že když vyhraje tu svoji kategorii, tak už vlastně ten overall bude jakože v pohodě. No a nějak tak se povedlo a prostě já jsem tomu nevěřil, že jo. Prostě jako vždycky tam jdeš za tým, vyhrá profikartu, ale jako, tak byl to splněný sen, že jo, já jsem se pak na ty videa třeba díval 2 měsíce v kuse po, že jo. A furt jsem z toho měl prostě radost. A že se to hnedka povedlo na prvních závodech, takže to bylo jakože perfektní, to byly ještě federace spolu. Na prvních závodech se to povedlo. Ještě byly federace spolu, pak se vlastně po té Olympii se nějak šli od sebe, že jo. Takže, ale pak byla dlouhá cesta do profi, jo, tam se prostě dařilo, nedařilo. 2018 byl druhý za Ondromu. Na Evos v profi, to byl takový nejlepší výsledek, pak dlouho nic, tak pak byl nějaký covid, vlastně to Japonsko 4. místo 2019, to byl ještě dobrý výsledek, pak po covidu 2021, Polsko 3. a furt ty jakože první kvality, 5., 4., 6., jo. Takové ty nejvíc nepříjemné 4. místo, to by mě úplně zakázal, jo. To úplně nesnáším, to je pro mě nejhorší. 4, jo? 4, to je hnus, fakt, to ne, to už nikdy. Na Olympii mě to nevadilo, samozřejmě, to je něco jiného, ale každopádně 4. je pro mě nejvíc nešťastné. No a jak jsem říkal, tak vlastně začalo se dařit a jsme změnili tady těch pár věcí a no, 5 let jsem o to bojoval, no. Co tě drželo těch 5 let bojovat?
věřit, bojovat. Lidi pořád nějakým způsobem říkali, že jako na to mám, že tu postavu mám super. Rozhodčí jako lidi, co se pohybují kolem fitness, jo, co tomu jakým způsobem rozumí. Já jsem pořád měl ten sen té Olympie, říkám si, že tam prostě musím. Někdy to bylo fakt už blízko, někdy zase o kus dál, takže to byla taková houpačka. A já jsem prostě, jako už ten 2022 už tam byl jakože náznak, že by se mohlo povést. Ale zas pořád říkám, jo, byl jsem blízko toho cíle, říkám si, já ten cíl musím prolomit. Rok, dva zkusím a pokud to půjde super, pokud ne, tak končím. No. A tak povedlo se naštěstí, takže tak. Tobě se to povedlo a mně ne. Strašně rád tě poznávám, jsem rád, že jsem tě viděl i na těch závodech. Budu ti držet úplně absolutně, šíleně, strašně děkuju, moc palce, a ti to vyjde, protože všichni jste slyšeli, že není to zadarmo, je to vydřený. Profikarta byla zadarmo, skoro dobře, ale mezi těma profíkama a dostat se opravdu na tu Olympii, to není prdel. To už je toho. Věřím, že ti to vyjde. Doufám, že se vám lidi videjko líbilo, dejte vědět, co si myslíte, sdílení, like, budete strašně moc hodný a ještě jednou nenechte si ujít za 4 nebo 5 dní náš společný trénink. Míru můžete sledovat, odkaz připínám dole a my se jdeme zahřát a jdeme na to. Děkuji. Díky moc.